Čau lidi, já jsem Gangsters a vítám vás tu hry Driver Pardon Line. Driver Pardon Line je vlastně už jakoby čtvrtý díl ze série Driver. A dneska se teda ukážeme takové ukázkové videjko, kde vlastně se podíváme na první misi, pak se ukážeme i město, no a uvidíme co dál. Založíme si teda účet. A jinak tady ten Driver vznikl v roce 2007. Teda to je 2007 a jinak zkrát už tady mám smůčit danej, no. Dobře, no, tak se to tak. Tak se ukážeme tady odsaď, teda k tam moc dokázanýho nemám. No, dobrý, no. Jinak vlastně první díl Driveru, ten vznikl v roce, myslím, že 96 nebo nějak tak. Myslím ten první díl, no a teď se podíváme na tuhle první misi. Kdy máme za úkol ujet Holdum z banky. Co se teďka uvidíte v té ukázce. Jinak hra se odehrává z nějakých 70. letech, takže se nedívte, tam jsou taky horší auta. No a teď si to tady tu ukázku užijte. Super, takže je to na nás, jedeme. Tři řídí se vede, SA se jede. No nevím. Takže, stiskíme zerák. Dobře, ty kraso, wow. Shit, dobrý. Vstupe se pamatuju. Teď jsem tu se kolo nainstaloval. Já, bacha lidi, vidíte. A máme teda za úkolit tam tou šipkou, co tamhle ukazuje na mapě dole. Celkem dobrá hudba tady hraje. No jo, to suspense. Shit. Takže furt skoro rovně, no. Jak máme hledanost celkem velkou, jak máte takový... Sakra, co to je? No, dobrý, to začalo trošku sekat, nevím, dobrý. A to vemu tady to doma radši. A víte, grafika je celkem dobrá, i hratelnost, no tak nevím, jestli jste to hra hrali, tu Driver, no ale až si začnete hrát, tak uvidíte, že je dobrá. Jo, aha, takže my máme zatočit, takže to zatočím tady moci, zatočíme tady. Dobře, nice, a teď to tady jednoduše obrátíme. Vypadně z té mohlepky parkem, to je. Dobré. Nice, a jsme tady v tom úkolu. Splněno. Jenom stovku mi dal. No dobře, jdeme dále. No ale to tady to rozbijeme, no. Tak, už máme za úkol jet za tu šipkou znovu, tak tam jdeme. Bacha, jsou to nějaký šílenci, tě. A je to celkem rychle, je to auto, takže jako dobré, no. Ne, no, dobrý, ne. Sakra. Dobrý. Nice. A potrobně, teda v tom případě. A víte, město je taky celkem dodělané město a i to okolí, no, je to jako dobrá hra, no. Něco jako GTAčko, vlastně to GTAčka a nevím, ještě k čemu to přirovná, no, ale ještě k tomu jako Starsky and Hutch, to je něco podobného, jak jsem říkal už v tom videu, jsem to nahrával, je to něco fakt podobného, no. Tak jak už vidíte, ty graficky a takhle, no. Tak já to mám tou zkratkou, kde si to celkem pamatuju, když jsem tady dělal úkoly, takže... Na drifty, na dobrý. Jinak myslím, že X-kem. Jo, X-kem a I-čkem se přeměnilo rádio, písničky.
Taky ta písnička si pustím, je celkem dobrá, jsem celkem hodně poslouchal, když jsem to hrál. Takže X-ko a I-čko je rádio. Co mě napísniček prostě. Taky ta písnička je pod skupinou Iggy Pop, kdybyste se ptali, a myslím, že najdete i na YouTube normálně. Tak, a jdeme dál teda. A vidíte, byla to celkem zkratka, a už jsme skoro tam, nejpřede mě ten most. A je to tak, no. Sakra, dobrý. Máme 95 životů, to dá. Super. Teď zatočit drifty. Sakra. O, se trochu nepovedlo. Nevadí. Dobrý, vystoupíme a jdeme do toho úkolu. Jo, že Ečkem se dávají auta, no, jakože otevírání, dobrý. Tak stopíme sem. Jump down. Back home, Ray was the guy everyone wanted to be. Jasný, no, to je ukázka, že tady máme vlastně svůj autodílnu, jakoby. Tak. Jo. Ten další úkol, ale ten už vám bohužel ukázat nebudu. A teď vám ukážu jen takto město. Lékárnička. Tohle bohužel nepotřebuju. Protože mám 100 HPček. Jestli se najít to moje oblíbený autíčko, aj, tak já na to musím najít, jo, dobře. Ečko, tak, nice. Zacováme. Tak. Hey man, Slink here. Jo, to je ten úkol, který já nesnáším a mu tady ukázat fakt nebudu. Když ukázal bych mám ho rád, ale sám se s tím nepotíže. No, uvidíme. Teď vám tady ukážu to městečko a taky se zahráme s poldama. Páchat zločiny. Kdybyste viděli, že to je fakt jako GTAčko, tak vám to tady názorně ukážu. Češil jsem k tomu něčí písničku. A je to, co mám na začátku, a je to. A jdeme, vidíte tam na mapě, jak je takové toto kolečko, to černý, tak to jsou ty fízlova, takže hnedka jdeme na to. Aha, oni mě nechtějí chytit, no dobrý, rádi. Oni mě nehoněj, tak dobrý, tak se na ně počíháme tady. A předtím otočíme, dobrý, nice, skvělá otočka, a teď to tady bude. Tady budou ty fízlova. Někde, jo. Co je, počkej, nechtějí honit, jo, už mě honěj, vidíte, na mapě jsou jakoby... Takový ukaž, takový si ráhni, když to takhle řeknu. A nic se vidím. Bacha, uměte, babačci. Yeah. Sakra, do driftu, ne. Dobrý. Kde jsou ty fíznové? A zase třásí, děláte srandu. Proč každý hře musí být policajti dementi, to nechápu. Oh, shit. Dobrý, nice. Já už je trochu honí, takže super, takže trochu nadejdeme tady. Sakra. Jo, hlavní. No, oni mi ujeli mezi tím. Bacha, s tím, bacha, jedu. Na, na driftka, jo, dobrý, dobrý. Mě zajímalo, kde ten parkant je. Nebo kde spíš jsou. Mě počkáme, kde jsou, že ať vylezou. Ale honí mě, jo. Ne, shit. Oh. No, tak jsme se trochu osprchovali, no. Dobrý. Teď uděláme útok na tuhle ženskou. Ah, cipně. To je jako ještě žije, jo. Jo. Cipně. Co ty machírku napudrovaný, to jak šampónek stejně se. No, možná si to autíčko, ale vybrat nějaký doč. Myslím, že to možná i doči je. Vypadni. Ale jako celkem to driftí, no. Tady foho, dobrý. Jo. A víte, fakt je to podobné jako GTAčko, no. Prostě porušujete zákony a tedy. Ale to není to moje oblíbené auto. To na prd. Koupelnice.
Jen tak jenom jsem hle, kudy jsme přijeli, no tady to ještě není ono, vlastně, to je ještě kousek dál. Dobré. Nice, nice. Bacha, kratana. No. To málo mi zabil ten sloup, jo. A se, já se tady s váma rozloučím asi a uvidíme se u Drivera 3, takže teda čau.